Kdo by neznal tragický příběh o nešťastné lásce Antonia a Kleopatry, vzpurného římského generála, který se zamiloval do vznešené egyptské královny. Oba raději zemřeli vlastní rukou, než aby museli žít bez sebe. Jen málo kdo už ale ví o tajemném pokladu, který je dodnes největší hádankou starověku. O záhadě Kleopatřina třetího vejce. Marcus Antonius věnoval Kleopatře jako svatební dar a symbol své lásky 3 zlatá vejce, posázená drahými kameny. Jedno skvostnější než druhé. Dlouhá staletí se mělo za to, že jsou pouhým mýtem, dávnou legendou. Jenže pak v roce 1907 2 z nich vykopal egyptský rolník za hradbami Káhiry. Někteří tvrdí, že se třetí vejce nikdy nenašlo. Jiní říkají, že se sice objevilo, ale hned zase na dobro zmizelo. Otázka tedy zní jasně. Co se stalo s Kleopatřiným ztraceným vejcem? Kdo by ho mohl mít? A hlavně, dožijeme se dne, kdy poprvé po více než 2000 letích uvidíme všechna 3 vejce pohromadě? První Kleopatřino vejce je vystaveno ve světoznámém Museo Nazionale di Castel Sant'Angelo v Římě. Druhé vejce prošlo několika aukcemi a v současnosti je v soukromé sbírce. Nejste Polda. To je fakt. Jak víte, tady váš odznak nic neznamená, tak si nehrajte na kovboje, agente. Nebojte, Chapsy jsem nechal doma. Je to jisté? Já ho znám a udělá to dneska. Věřte mi. Tak fajn, jdeme na to. Ispettore Urbacità, Polizia Internazionale. Nepřipadá v úvahu. To není prosba. Musíte okamžitě zavřít muzeum, evakuovat návštěvníky a zablokovat východy. Cože? Interpol má pravomoce mi takhle rozkazovat? Nesnažte se odmlouvat. Udělejte to. Vy jste její bodyguard? Agent FBI John Hartley z jednotky behaviorální analýzy. Forenzní psycholog, machr na krádež umění. Nevypadáte jako psycholog. Jo, to říkají všichni. Před 41 hodinami přišlo info, že nejhledanější zloděj uměleckých děl, jistý Nolan Booth, dnes hodlá ukrást Kleopatřino vejce. Kdo vám dal tu informaci? Střelec. Ale no tak, neříkejte. Má drahá, střelce si někdo vymyslel, aby měl čím strašit obchodníky s uměním. A vám u policie se náramně hodí, protože na něj můžete svést případy, co neumíte vyřešit. Mluvím vážně, musíme zasáhnout, nebo to vejce dnes zmizí. Dost možná už tam ani není. Scusi.
Tak podle vás tu není? Dovolíte, paní inspektorko? Zajdu zavolat vašemu nadřízenému. Jsou tu teplotní senzory? Samozřejmě. Chci je vidět. Marníte náš čas. Směl bych se vás zeptat, co vlastně hledáte? Kleopatřino první vejce je z 18-karátového zlata. Zlato odráží okolní záření. Mělo by reflektovat zdejší teplotu a být červené, ne modré. Bude to jistě jen chyba senzorů. To zjistíme za chvíli. Nazdar. Je mi líto, kamaráde, v muzeu se jíst a pít nesmí. Díky. Ne, co to provádíte? Jen klid, nebojte se. Ví, co dělá. Uzavřete to tu. Hned! Rychle! Utíká k východu! Vamos, la mano. Stůj! E qui, mandate i rinforzi. Fermati! Sull'impalcatura abbiamo bisogno di rinforzi! Ježíš, ty jsi mě vyděsil. Už vím, ty jsi ten plešoun, co mě nemůže dohonit. Co máš v báglu? Američan, co tě přivádí do Říma. Dělá to Koloseum. No, Řím je Jo. úžasný. Jsi tady poprvé? Jo. Prima honička, co? Zvraty, akrobatický kousky. Kdo by řekl, že to skončí takhle? Já. Jasně. Konec srandy, Nolane Busy. Dej mi to, otoč se a ruce za záda. Zatýkám tě.
Tak jo, no hele, měl bych 2 otázky. Můžu? Za prvý, ta bunda je odkud? Unikátní kousek. 1 nahá kráva si teď určitě říká, to chci. A za druhý, to s tím zatýkáním, je mi to jasný. Zlobil jsem, krásce nemá, že? Jo, ale neměl bys náhodou pod tím roláčkem zastrčený policejní odznak, co? Ten vidět nemusíš, protože mám bouchačku. Teď si mě zaskočil. Když se mi ničím neprokážeš, jak mám vědět, kdo jsi? To bys taky klidně mohl být padouch. A já bych mohl být druhý padouch. Pravda, já jsem padouch. Naval ten batoh, nebo budeš polikat olovo. Dobře, ať je teda tvůj. Fajn. Jo, dám ti ho, vždyť ho ani nechci. Abys věděl, nelíbí se mi to. Pusy, ani hnout! Rychle za ním! Nescudo tu dalla tendina! Ma tu non sei scappante! Ma che diavolo! Oh Dio! No! No! Dove vai? Chiuso! Nepodržel bys mi to. Díky. Era noleggiato! Diavolo! Idiota! Ma sei cieco! Sakra. Cordon! Figlio puttana, strisciando la mia macchina! Máš pěkný bejvák. Zvláštní agent John Hartley, FBI. Známe se. Nejsi za hranicemi svý jurisdikce? Jsem. Ale tihle ne. Wow. Nazdar, nezouvejte se, kluci. Určitě máte dost kvérů? Nechtěla jsem podcenit přípravu. No ne, neke. To je neohrožená inspektorka Dasová. Tohle jsem si nemohla nechat ujít. Dovolíte? Děkuji. Má věrná faninka. To rozhodně. A víte, co ještě? Protože o vás žádá 18 zemí, můžu si vybrat, kam půjdete do vazební věznice s ohledem na vaše útěkářské skóre. 6 ze 6? Jo,
Asi dostanu suvenýr ze Shawshanku. Dobře, že vás neopouští humor. Vybrala jsem nejhorší místo. Váš instagramový účet? Ale fakt mi začínáš lézt na nervy. No to ne. To není možný. Co když spolu máme hodně společného? To, že tě neznám, je fakt. Ale dávám dokupy tvůj profil od chvíle, co jsi ukradl dámu s kloboukem od Williama Stranda State Gallery. To mi nemůžeš dokázat. Koupil jsem ho na Etsy. Už chvíli tě mám v hledáčku, tak teď poslouchej, co si o tobě myslím. Tak jo, fajn. Jedináček. Táta Švýcar Polda. Máma Američanka profesorka. Krást si začal někdy po 6. roce věku. Zjistil si, že na to máš talent. Byl si na sebe hrdý. A pracuješ sám, nikdy v týmu. Bereš jedině skandální kšefty, kterých jsou plný noviny, což znamená, že ti jde o adrenalin, ne o prachy. Co blázníš? Prachy miluju. Já jsem neskončil. Teprve to přijde. Díky. Prosím. Hodně zlodějů přece tvrdí, že kradou pro peníze, to je normální. Jenže ty se vymykáš tím, jak riskuješ. A schválně. Skoro chceš, aby tě chytili, jen abys mohl utéct. Dokázat, že to všem pěkně natřeš, že jsi ze všech nejlepší a fakticky, no, si ji zasloužíš. Co jako, tuhle litany? Tátovu lásku. Gratuluju. Jak jsi mě našel? Stejně jako jsem věděl, že v Římě ukradneš to vejce. Střelec. Střelec. Tak ho odveďte. Busy, jaký to je, když tě potopí nejhledanější zloděj umění na světě? Já jsem nejhledanější zloděj umění. Byl jsi. Ne, počkat. Nepojede ve stejném autě s vejcem. Naschle na letišti. Jasná věc. Metti tarbuga. To. Ope. Všechno v pořádku. Díky. Tak co? Odlétáte? Za hodinu. Stalo se něco? Dá se to tak říct. Jo, a co teda? Na to se chci zeptat já vás. Nerozumím. Tohle nedocenitelné kulturní dědictví starověku. Hopla.
Dal nám falešné vejce. Jo, taky mě nejdřív napadl Booz, ale pak jsem si řekla, jak můžu důvěřovat někomu, koho znám 72 hodin. A jeho pověření přišlo pouze přes interní komuniké agentury. Cinkla jsem náměstkyni ředitele behaviorální jednotky do Quantica. Úžasná žena. O vás neslyšela. Jasně, to není možné. Ne? Ne, je to nesmysl. Tak jako John Hartley se švýcarským účtem, na který náhle přistálo od anonymního plátce 8 milionů v den, kdy ukradli vejce? To je náhodička, nemyslíte? Agente. Correte, correte! Dasová, poslouchejte. Ať už si myslíte, co chcete, já to neudělal. Někdo to plánoval. Asi střelec nebo i Booz. Chce mě potopit. Možná jo, možná ne, ale dokud to nezjistím, chci vás mít pod dohledem. Víte, obvykle nebývám zrovna pomstychtivá, jenže jste zklamal mou důvěru, to se mě dotklo. Vybrala jsem vám něco extra. Je to černý projekt, kam nedosáhne ruka zákona. Jste zatčen, agente Hartley. Ne, podívejte se mi do očí. Já to neudělal. A já vám nevěřím. Chceš být nahoře nebo dole? To je fuk. Kriminál rozhodne za tebe. To si děláš prdel. Uznej, že inspektorka Dasová má smysl pro humor. Podáme si ruku? Máš recht nejdřív umýt, ale tady ti nic nehrozí. No, pokud teda nezjistí, že si Polda, pak tě budou chtít zabít. Střelec si s tebou hrál jak kočka s myší. Uvěřil jsi mu, když mě podrazil. Na člověka neušiješ boudu, dokud nemáš jeho důvěru. Vím, jak někoho obelhat, věř mi. Teď si to zažil na vlastní kůži, takže mě potopil stejný čáry fuk jako tebe. Není to zajímavá shoda okolností? Shoda okolností ne. Je to plán. Jediný tah a střelec se zbavil konkurenta i vyšetřovatele. 2 mouchy, 1 ranu. 3. Co? 2 odrovnal a má vejce. Dokonalý. To by pochopil i tady Post Malone. Je to fair trade bill? Díky. Jen nechápu proč. Proč by se mě chtěl střelec Díky. zbavit, když je vejce jeho? Co chce víc? 300 milionů? Takovou cenu jsem v životě neslyšel. Nejsi sám. For je v tom, že to není cena za jedno vejce. Návrh zní, kdo přinese egyptskému miliardáři všechny 3, jako svatební dar pro dceru, má děsnou kliku a hádej, jak se holka tohohle papínka pracháče jmenuje. Nech se podat Kleopatra. Co je to jen za lidi? Hrůza. Já rád prachy, takže... Ale co s tím? O 3. vejci se neví. Nikdy se nenašlo. Jako na rovinu? To je trochu problém. Nejdřív jsem chtěl pořešit to druhý, pak zbytek. Podle informací z agentury vlastní 2. vejce jeden obchodník se zbraněmi. Sotovoče, vím o něm všechno. Ve 14 ho chtěl fotřík uškrtit. Musel to být fracek na zabití. Zjevně se to na něm podepsalo. A od té doby má škrcení lidí jako koníček. Každý jsme nějaký. Sotovoč je extra monstrum, ale nepohrdne prima zábavou. Pro svý kupce každý rok pořádá maškarní ve svý obří vile ve Valencii. Kompenzuje mu rozměry jeho penisu. Obchodníci se zbraněmi jsou hákliví na svou identitu. Je to večírek ve stylu Eyes Wide Shut.
No to jistě obrousí hrany, ale nikdo z těch nechutných boháčů neví, že v horním patře v tajném sejfu má doktor Svalovec antickou památku nedozírné ceny, kterou nazývám Kleopatřiným druhým vejcem. A vyloženě prosí, abych ho ukradl, což bych teď dělal, kdybys nebyl takovej superpolda. Nech to. Čau. Nedělej to. Co? Vím, o co ti jde. Přestaň. O nic mi nejde. Já vím, co děláš. Vůbec nic nedělá. Tak poslouchej. Tihle frajeři nesmí zjistit, že si POLIC a je to... Nesmí to zjistit, jsou to samý vrahové a nadšenci do samohonky. Nevyslovuj. Musím zjistit, že Polda nejsi. Dost. Nět, policia! Nět, policia! Kluci! Nět, policia, není Polda! Ten chlap není Polda! Jasný? Všichni si to dobře zapamatujte. Je od FBI forenzní psycholog, což spadá pod orgány činný v trestním řízení, ale Polda není. Je to podobný, ale stejný ne. Snad trochu komplikovaný. Je to náš kamarád, zvláštní agent John Hartley. Hezky ho ve vězení přivítejte. Díky, hoši. V cajku nikdo mě neslyšel. Na západní frontě klid. Nikdo mě... Jo. Drago Grande, adesem. Zachovej klid, ne, že mě strapníš. Nazdar. Policia. Chcípneš. Tak Drago to ví. Ví, že jsi Polda. Sranda skončila. To nevá. No. Dej si moje. Jíst se musí. Takhle vypadáš jako zmoklá slepice. Zvedni se, to říkám jako kámoš. Takhle. Nechci se předvádět, jak se umím brát. To zvládneš, držím ti palce. Takže, prosím, bitku ne. Dojíme večeři. Co ty na to? Pошли обратно в камеру! Kruci. Tolik hodin ve fitku a stejně ti nakope prdel jeden bezzubej tuberák. Tak jo. No jo. Ještě jednou na mě zkusíš něco podobného a seš tuhej. Jasný. Nehraj si bousy. Ne. Nemáš ponětí, čeho jsem slyšel. Jasný. No konečně jste tady. Вас капитан хочет видеть. Пошли! On? No chápu, já taky. No fajn, tak... Ahoj, kluci. No nazdar. Čumím. Vy jste kapitán? Nechcete ještě změnit kariéru? Jako, nemyslím na molo, ale v Horní Dolní v reklamním katalogu se chytne. Tohle je střelec. Co? Neké, ty vole. Ráda vás konečně poznávám, pane Boosy. Jak vzrušující je setkat se s druhým nejlepším zlodějem umění na světě. Už chápu. Měla jste štěstí. Začátečníka, uznávám. No jasně, ale řeknete mi, kde přesně jste mě trumfla letos? V Helsinkách? Zradil mě padák. V Jakartě. Vybila se Segway. Macau. Kdo mohl tušit, že tam bude Miley Cyrus, když to furt tajili? Buď máte výsledky, nebo výmluvy. Obojí nejde. O co tu jde? Co chcete? Rozhovor. Ale nejdřív prosím, agente Hartley, přijměte mou omluvu za to nedorozumění v Římě. To bylo tak. Když jsem vám na Bali ukradla vejce, převedla jsem $8 milionů na účet vedený pod vaším jménem. A pak jsem jen čekala, až to DASO vás spolkne i s navijákem. Stačilo ťuknout do klávesnice, zachytit telefonní hovor, kancelář ředitele behaviorální jednotky a pápa, agentíku Hartley. Dobrý den, pane podezřelý. Sranda, že ano? Přestaň. Vymazala jste mi život a zavřela mě do cely s tímhle pitomcem.
Takže přistoupíme k věci. Pánové, netřeba asi zdůrazňovat, že to první vejce je teď moje a do 48 hodin budu mít i druhého krasavce. Tak. A tím se dostáváme k vejci třetímu. Smůla ovšem je, že nikdo neví, kde je. On vám to neřekl? Vy jste mu to neřekl? Co mi měl říct? Netuším, o čem mluví. Váš spoluvězeň dobře ví, kde třetí vejce hledat. To je lež. Nevím, kde je třetí vejce. Přísahám. Vím, kde je třetí vejce. Přísahám. Jo, to jsem já. Odvolávám, jsem to já, řekl jsem to. Kdy jsi mi chtěl oznámit, že o něm víš? Nechtěl jsem ti to oznámit nikdy. Teď seš polda. Měla bych pro vás nabídku, pane Busey. Povíte mi, kde to vejce je, já vás nechám jít a dám vám 10%. To rozhodně ne. Je mi líto, že se nedomluvíme. No, až tu strávíte pár dní s vyhlídkou na to, že vás čekají ještě tisíce dalších, třeba si to rozmyslíte. Stavím se, až ukradnu druhé vejce. Jo, a ta nabídka pak bude jen 5%. Spasiba, kapitán. Katorčná работа для них. Pa! Snad se vám nebude stýskat. Pa, pa! No, nazdar. No. Pomoz mi ji chytit. Očistím svý jméno a uděláme s ní to, co beze mě nezvládneš. Na prasečinky mě neužije. To ne. Tak do toho. 3, 2, 1, zatni krk. Ne, jakože ji nechám zavřít. Na doživotí. A kdo se stane nejlepším zlodějem umění na světě? Jsme tým? To ani nevyslovím. Držíš to dobře? Ty mě urážíš, to si vyprošuju. Dělej něco, padá to. No, klídek plešou. Vidíš? Týmová práce. Tým. Nejde mi to přes pisky. Fakt ne. Říkej si o ruský base, to chceš, ale mejdlo mají úžasný. Jdeš do toho se mnou? Je neparfémovaný, bez chemikálí. Starý dobrý glycerin. Tuchni. To rozhodně ne. Sotovoče pořádá ten ples už zítra a jestli chceme střelcovi vyfouknout vejce, tak pak odsud budeme muset do rána vypadnout. Vím, jak to vejce ukrást. Když tam bude střelec, chce to pár změn, ale vytřují zrak. Já? Proč ne my? Proč nosíš síťku? Máš pleš? Tak jo, vezmu tě k Sotovočemu na párty. Díky. Čas běží, musíme zdrhnout. Máš plán? Makám na něm. Takhle to zní, když přemýšlíš? Nejdůležitější část plánu je dobře se vyspat. A co ten plán spíš důkladně naplánovat? Běžný začátečnický omyl. Když si na Bali řekl tu věc o mým otci, jak jsi to věděl? Nejsi zrovna složitá povaha, promiň. Akorát pořád moc nechápu, proč se syn policejního kapitána stane špičkovým zločincem. Jen v kostce. Můj otec byl totiž fantastický kretén. Rozvedeš to? Jednou si myslel, že jsem mu ukradl hodinky. Ten kus šrotu nade všechno miloval. Zeptal se mě, sebral si je? Já na to, že ne. Prej ví, že jsem to byl já a že lžu. Pak už o tom nikdy nemluvil. Ani na Vánoce, na mý narozeniny. No, trvalo to skoro rok. Pořád mlčel. Jako bych tam nebyl. A jednou večer přijde domů, sedne si klidně ke stolu a hádej co, táta má ty ztracený hodinky normálně na zápěstí. Až později jsem zjistil, že si je dal do stolu a nevědomky je zaskládal papírama. Nikdy se mi neomluvil, jen se mě zeptal, jak bylo ve škole. A pak se ptal denně, jak bylo ve škole a já jsem ho mlčel. Koukal jsem, nic jsem nepil, nejedl a za týden mě poslal na internát.
Jako fakt? Dělám si srandu. Hele, to je mi líto. Ne, nevadí. Byla to škola, nezáleží na tom, co uděláš. Ale co si myslí ostatní? Co tvůj fotr? Nemluvím o něm. Špatný, jo? Dobrá zpráva. Po té večerní terapii jsem spal jako děcko. A ta lepší, už mám plán útěku, a to ve 3 snadných krocích. A jaký je ten první krok? Způsobit zmatek. S mejdlem? Víš, co vznikne, když smícháš glycerin s pracím prostředkem, což je kyselina dusičná? Nitroglycerin. Jo, chytrý kluk. Zdrhej. Běž. Держи его! Zamčeno. Chce to kartu. Krok 2. Předvídej. Kde jsi ji vzal? Mět policia. Není Bolda! A co teď? Krucifix! Co? Paňo! A ten třetí krok? Krok 3. Jenga věž. Jdi první. Díky. Není zač. A teď ti nazad! Сюда, быстрее! Не за стенами! Отцепить периметр! Все в обход! Налево! Налево пошли! Díky. Tak jo. Tak jo. Řídíš helikoptéru? Vypadá tvá hlava jako obří penis? Odpověď ano! Zajímavý. Můj kámoš. Nejsme kámoši. Ti nejlepší. Ti! Proč tohle nikdo neviděl? Вот они, огонь! Давай, вперед!
Tak fajn. No a je ruština. Быстро, быстро! Возьми! Вперед, вперед! Пошли, вперед! У него только пистолет! Идем, идем! Вот, иди туда! Западненный! Иди, подбери! Осторожно! Иди! Ten parchant! Или заряжай! Kruce! No, ty jsi to stihnul, díky bohu. Já se za tebe modlil. Ty keci si nech. Chtěl jsi mě tu nechat? Říkal jsi zachraň se. Říkal jsem ti, ale ne beze mě. Řekl jsi ti, zachraň se. A já chtěl vzpomínku na tebe nosit v srdci jako věčný plamen, tak si nestěžuj. Proč to bliká? Ajajajaj! Vidíš? Brnkačka! Zní to, že jsem měla kruté dětství, ale jen díky tátovi umím to, co umím. To je možná můj problém. Pořád mám pocit, že musím vyhrát. Musím být ze všech nejlepší a nikdy se nedokážu opravdu uvolnit a jen žít. Je to normální? Jak to mám pro boha vědět? Co? Já nejsem terapeut, jsem bezpečnostní analytik. Tak promiňte. Mám toho moc a zdal jste se mi jako člověk, se kterým si můžu promluvit. S mojí profesí si těžko hledám někoho, kdo by mě dokázal vyslechnout. Děkuju. Každopádně se omlouvám, že vás do toho zatahuju, ale musím teď použít váš terminál, aby nikdo nedohledal vstupní bod mého vzkazu a zadám ho v rámci interního systému. Řeknu vám, měli by výrazně posílit zabezpečení. Tohle je ostuda. 99% všech protokolů se soustředí jen na aktivitu třetí strany. Nikdo nikdy nečeká střelbu z vlastních řad a proto potřebuji váš počítač a kancel. Jde se na to. Takže teď musím ještě trochu zpomalit konkurenci.
Obávám se, že toho víc nestihneme. Budeme muset sezení ukončit. Přeji hezký den. Ani no! Vidíš? Nemůžeme zažít nic hezkého. Jakmile začnu někomu důvěřovat, šlápne pod stolem na poplašné tlačítko a já musím jednat takto. Nezlobím se, jen jsem zklamaná. A já si myslela, že jsi jiný. No nic, pro tentokrát. Já teď odejdu a až se probere, řekneš, že si alarm zmáčkl omylem a jak jsem vběhnul, zakopl a praštil se do hlavy. A pokud se rozhodneš jinak, chci, aby si zpamatoval jeden kriticky důležitý fakt. Znám všechny, se kterými pracuješ a každého člena tvé rodiny. A znám i historii tvého prohlížeče. Tampe! Pojď sem, pojď. Jak ti poděkovat, kamaráde? Konečně ti můžu oplatit, co ti dlužím. Teď dlužím já tobě. Pojď, všechno je připravený. Mám i džusíčky. Fajn, paráda. Hele, vzal i normální hadry, abychom mohli schodit tenhle mundur. Jo, omlouvám se. Tam tohle je agent John Hartley z Federálního úřadu pro vyšetřování. Kdo by to byl řekl? Jeho kolegové poslali tvý kolegy za mříže. Není to vtipný? Tobě džusíček nedal. No jistě. Hezká bunda. Za to já jdu na disko. Hele, s tímhle na mě nechoď. Jasný? Pohodlný outfit. No, zjevně to máš celý promyšlený. Uveď mě do obrazu. Klidně. Poslouchej. Při večírku se smí hosti a personál pohybovat jen v přízemí. Nahoře hlídají dveře do místnosti s vejcem těžko oděnci, ale dá se tam dostat i jinak. Tajným vchodem. Bude to takhle. Oblíkneme si stejný černý pyžama, proplížíme se kolem komparzu do ložnice a pak vklouzneme do pracovny. A miláška máme v hrsti. To je to vejce. Tak promiň. Superklavý. Mach. Chytráku. Tvůj poslední dokonalý plán měl trochu mouchy. Co nás čeká? Jaký tam má zabezpečení? Obchoduje se zbraněmi, takže každý centimetr čtvereční je pod zámkem. Je tam dvojčlenná hlídka u každého přístupového bodu, která rotuje, aby byli v pozoru. Jedna odejde a za 45 vteřin dorazí druhá. Je to natěsno. Oči a uši jsou v místnosti pod západním sálem. 87 kamer s detekcí pohybu. Úhly záběru se překrývají, takže nemáš hluchá místa. Všechno vidí, všechno slyší. Tak jako Alexa a navíc s puškou. Pak se to začíná komplikovat. Vstup do sejfu je armádou testovaný biometrický portál s dveřmi z půl metru tlustého solidního titanu. Nic do něj nevyvrtáš, ani ho nevyhodíš do vzduchu. Otevře se na základě rozpoznání hlasu a obličeje a rozezná jen jediný hlas a obličej. Co to voče? A jak získáme jeho hlas a obličej? Zkus myslet pozitivně, dost to pomáhá. Bude se nám docela hodit deepfake technologie. Prdá, co? Když mi dáš 12 fotek, můžu poslat tvý mámě video, kde orálně uspokojuješ kozu. Neříkám, že to udělám, ale mohl bych, kdybych chtěl a měl čas a tvoje fotky. Jo, a je tu ještě něco. 12místné náhodně generované heslo, které se mění každých 6 minut. To najdeme jedině v Sotovočeho mobilu a ten najdeme jedině v Sotovočeho kalhotách. Takže je to brnkačka. Ne, ještě tohle. Otisk jeho palce. Soto si nikdy neaktualizoval svůj iPhone -4.
Takže bez otisku nebude vejce. No já žas. Ty jedeš. Neuvěřitelný. Splaším ti flitrovou vestičku, aby sladil. Málo se blízkáš. Τον βρήκαν, είχε 2 σφαίρες στο κεφάλι και ένα σπαθί στον κόλο. Sí, vamos a por una cabeza. Jak ti vypnou králíci. Tohle je zbytečný, stojíme vedle sebe, ne? Na tyhle blbý vychytávky nejsem zvyklý, nikdy nepracuju s parťákem. Nejsme parťáci, tohle je sňatek z rozumu. Tak chci rozvod a beru si děti. Ať to máme za sebou. Já seženu otisk a ty sotovočeho telefon. Je tu nezvaný host. Jo, to nevadí. Věděli jsme, že přijde. Jde o vejce. Mluv za sebe. Za ní. Co šílíš? To není v plánu. Plán se mění. Úchvatná. Myslím, Taso. Promiňte, ale my se známe? Absolutně netuším, kdo jste, když máte tu škrabošku. A co teď? Agent Hartley. Jste to vážně vy? V skutku dokonalý převlek. No nejspíš mě s panem Boosem, ať je kde je. Chcete předhonit a získat druhé vejce. Vyrovnat hrazí pole. Nic jí nevykládej. Jsem tu, abych očistil své jméno, ne kvůli vejci, takže mi stačíte vy. Teď si vyslepičil všechno. Obavím, že vám dřív nebo později nasadím klepeta. Sliby, chyby. Opatrně, nechceme vyvolat rozruch. To je fuk, nespustím z vás oči. No fajn, už tančíte. Namukla vám to jde? A propo, jak si rozumíte se svým parťákem? Prozradil vám, kde je třetí vejce? I kdyby vám to neřeknu. Takže ne, asi vám nevěří. Vy svému, jo? Proč myslíte, že mám parťáka? Protože jeden člověk by to určitě nezvládl. To je nemožné. A co teď? Chcete mě zatknout? Bez odznaku zbraně, za hranicemi své jurisdikce? Na maškarním, v sále plném zločinců. To je váš plán, agente Hartley. Sakra. Útok. Otisk mám. Okamžitě zmiz. A nebo jste to jen trochu nedomyslel? Jdete se mnou. Party skončila. Když tančíte na mém večírku s jiným mužem, žárlím. Chtěla jsem jen upoutat vaši pozornost. Naschle. Smím?
Jak říkáte, je to váš ples. Omlouvám se. Měl si mu vzít mobil a nemarnit čas trsáním se střelcem. Hlavně klídek. Stalo se. Promiňte. Kecáš. Dobře ty. Jak jsi věděl, že za tebou přijde? Soto Voče je zakrslej alfasamec s napoleonským komplexem. A když jiný muž na jeho večírku tančí s nejpřitažlivější ženou v sále, nemůže jinak než zakročit a uplatnit dominanci. Ty liško počítá. Kde tě to učili? Na policejní škole? Na střední. Dámy a pánové, rád bych vás nyní přivítal ve svém skromném domě. Jdem na to. Bude řečnit. Krok číslo 2. Byl rozený vůdce. Naučil mě Promiňte, moc se omlouvám, pane. Vy pitomče. Nesahej na mě ty, slouho. Siento mucho, señor. Přijměte mou omluvu. Na to kašlu, potřebuju na toaletu. Ovšem. Račte tudy, sire. A vás namydlíme taky. Této pistole si můj otec nesmírně cenil. Střeží mi je jako oko v hlavě. Ode dne, kdy jsem ho s ní zabil. Má své speciální místo v vitríně. Tudy. Je úplně stejná jako ta, co měl osamělý Ranger. Oye, ¿qué está pasando? Alguien derramó vino sobre un invitado. ¿Está bien? Je pro mě velice cenná a rozhodně s ní nehodlám obchodovat. Vždyť patřila mému otci. Přirostla mi k srdci. Ale musel jsem ho zabít. A mí me parece extraño, voy a llamar de todas maneras. No seas idiota. ¿Lees tú muchas novelas de espías? Mě na tebe myslím taky. A jak si mi říkával, dobrému lovci stačí jen jedna rána. Hezkou zábavu. A máme to. Parádička. To snad ne. Seš betonová zeď v kvádru. Co to děláš? Sabotuju podnik. Tak to se ti daří. Najdi otisk. Sakra fix. Onem. Kruci tady taky ne. Mám ho. Mobil. Na, rychle.
natahuje deepfake. Co to Vlče. Fajn. Sé que son ahorros en la fiesta. Manda un equipo. Seguridad, tenemos un código rojo. Repito, tenemos un código rojo. Ay, to. Stát! Na to, jak tolik prosazujete svou nevinu, jste často ve špatné společnosti. Já jsem nevinný. Na to, že krade poprvé, je dobrý zloděj. Nejsem zloděj, tohle Jseš vůbec dobrý, neříkej. nepodceňuj se. Hele, Měl by na sobě makat a učit se přijímat pochvaly. Pochopte, tohle všechno je Střelcova práce, ne moje. Chce se mě zbavit. Pokud by to byla pravda a skutečně jste nevinný, dokažte to. No tak. Zatkněte parťáka. Nejsme parťáci. Jsme kolegové. Ne, to nejsme. Kámoši. Nemáme nic společného. Mlčte, oba dva! Buď zatknete vy jeho, nebo vás seberu oba dva. No tak, agente Hartley. Co? Je mi to líto. O, pro boha. Zatýkám tě. Poslechneš po všem, co jsme spolu prožili, ty? Máš mě rád. Nesnáším tě. Já auto tlačí. Vidíte? Jsem hodnej, ale někdy dělám špatné věci. Hartley! Fajn. Berem vejce a rychle odsud. Počkat, ty to nechceš probrat? Probrat Ten co? doják, bylo to dojemný. Ne, nic to Já byl nebylo. fakt dojatý. Hledáte něco extra nebo jen koukáte? Vypadáte hrozně. Víte, existuje snazší cesta dovnitř, ale vy dva na ní nejste stavění. Teď, když mám 2 ze 3 slavných vajec, vám chci naposledy připomenout svou nabídku. Taky něco připomenu. Zatýkám vás. Můj, teď se to nehodí. Říkal jsem, že jednou skončíte v želízkách. Buď trapnej. On je fakt trapnej. Jak myslíte, agente Hartley? Chcete mě zatknout? Fajn. Zatkněte mě. Já chci jen vejce. Dovolíte? Hlavně v klidu. Já jsem klidná. Máme narušitele. Omluvte mě.
Ty želízka jsem nečekal. Fakt rafinovaný. Bůh ví, z čeho mám teď erekci. Nikdo se to nesmí dozvědět. Přisám na holej pupík. Dobře. Počkat, nestřílejte. Nechci bonzovat, ale my to vejce neukradli, víte? Chtěli jsme, ale má ho tahle. Mluví pravdu. Skutečně? Díky. Nechcete učinit přiznání, milady? Jste báječný obchodní partner. Říkala jsem, že přijdou. No ty bol. Dobré ráno, pánové. Tady dole pod Bíky nikdo neuslyší váš křik. To je nástin událostí. Jasně, já vím. Literární pojem. Nevypadáš jako knihomol. Pojď sticha. Buongiorno, vážení. Bez vás. Nesu šampus. Seznámil bych vás, ale myslím, že moji obchodní partnerku už znáte. Ano. Věděl jsem, že má střelec komplice. Sňatek z rozumu, víte? Ale vy ten koncept znáte, že ano? Tady pan Voče, ten šarmantní muž, to druhé vejce normálně vlastní a proto jsem mu učinila nabídku. Takže teď už jen zbývá, abys nám řekl, kde je vejce číslo 3. No, až naprší a uschne. Škoda, doufala jsem, že to půjde po dobrém. Nevadí. Budu ho mučit, dokud mi to ty nevysypeš. Co prosím? Bezva plán? Poutá vás silné přátelství. Proč byste jinak riskovali životy a kradli vejce společně? Nemám pravdu, agente Hartley? Nic nás k sobě nepoutá. Skoro ho neznám. Busy, že nejsme přátelé. Tohle je marný. To jsou keci. Víš, že jsme nerozlučná dvojka, že jsi mi šel za svědka. Co to mele lže? Jestli tě bude mučit a vyžívat se v tom, tak za sebe neručím a budu jí muset všechno říct. Tak, pane Busy, kde je třetí vejce? Tak jo, začnem. Co? Ne, počkat. Pane jo. Tak. A teď zjistíme, jaký jste opravdu kamarád, pane Busy. Vydáme se tam, kde to mám nejraději. Down, down. Ne. Things will be great when you're Ne. down, down. Things will be great. Dost her, miláčku. Chceš-li, aby mluvil, tak ho musíš přinutit jinak. Proč se svlíkáte? Proč se svlíká? Já nevím. Po staru je to někdy lepší. Promiň, drahá. Tak. Zvláštní. Agent Hartley. Hleď na svého přítele. Vejce! Hned! Busy, prosím. Tak jo, dost, řeknu vám to. Je v Egyptě. Kde přesně? Ve Velké pyramidě je tajná komnata, nikdo tam nebyl, ukázal to před rokem Lidar. A jak víš, že tam je? Máma byla egyptoložka. Četl jsem hieroglyfy dřív než pohádky. Ta skrytá komnata je Kleopatřina. Tajná hrobka. To vejce tam zakopali, když se druhá dvě ztratila.
Skeny to ukazují jasně. Třetí vejce je totiž pořád v Egyptě. Je to pravda. Já o té komnatě četla. To trvalo. Sakra. Jde se slálit. Nakonec partnerství. A počátek naší lásky. Klasa. Ale no tak. Bylo by to jasný, ty amatére. Stráž! Vůbec nevím, co se mu stalo. Popíjeli jsme tady šampaňské a on z ničeho nic. A pokrle. Dlouhá hra? Dlouhá. Fakt už mi začínáte lézt na nervy. Moc ráda bych viděla, jak to s vámi dopadne, pánové. Ale musím běžet na rande s jednou velkou pyramidou. Jsem zvědavá, jak to bude dál. Jako vzrušující. Downtown, things will be great when you're downtown. Hlas má hezký. Měl si ve vězení kejvnout na tu nabídku. Neměl ses nechat chytit od boyfrienda. Vážně? A jak jsem se nechal chytit? Jestli nevíš, tak seš ještě větší vůl, než jsem čekal. Ježiš. Teď jsem se fakticky lek. Teda, hochu, ty máš ránu, vypadáš jak zombík. Vaše vina. To si vypijete. Byla má. Bané, kamaráde. Ona je totální kost. A ty vypadáš jako nasvalený děťátko. Nemělo by to budoucnost. No tak je vyšší a... sakra. Počkej, pojďme si promluvit. Pěkně, ne? Ne, překvapivě ne! To fakt, to není možný! Jak jsi sundal pouta? Přestřelil je. Jak se trefil? Měl štěstí. Jsme zachráněný. Všechno zvládneme. Tak jo, počkej, kam jdeš? Jsme parťáci. Najednou, jo? Spolupráce skončila, když si přihlížel mý šokový terapii. Víš co? Sám střelce nenajdeš, beze mě ne. Mně stačí, že si pěkně popsal, kam se vydá, takže čau. Lhal jsem. Co tím myslíš? Že jsem kecal o všem a každému. Lhal jsem tobě, jí taky, lhal jsem i Jezulátku. Všem. No, chci říct, že třetí vejce není v Egyptě. Fajn, ale já ti na vejce kašlu. Já chci zatnout střelce a očistit svý jméno. To je přesně ono. Ke střelci se dostaneš jen přes vejce a já vím, kde to vejce je. Když mě pustíš, já ho seberu a ty budeš mít střelce. No tak. Prosím, dík. Kudy? Slyšíš? Hele. Nahoru. Ztratíme se v davu a máme vyhráno. Sakra. Jo, tak radši. Zmizíme. Kruci! Nehejbej se. Proč? Víc. Mají mizerný zrak, ale vnímají pohyb. To si pleteš s Jurským parkem. Ne, viděl jsem dokument s Davidem Attenborowem. Myslíš Richarda Attenborougha z Jurského parku? Vámonos, mám utéct, takže zdrhám. Jestli zdrhneš, seš tuhej!
jo nebo ne? Hrál tam Jeff Goldblum? Vlastně jo. Byl to Jurský park a Jeff Goldblum. Seš fůl! Běž, Matěj, nebo umřeš! Čau! Díky! Co zas řešíš? Nehejbej se. Stůj, jo? Budeš mít furt takovou náladu. Počkej, až uvidíš, čím pojedeme. Romantika. Že jo? Hezky vlakem jako trampové. Viděl jsi někdy Sullivanovy cesty? Ne, neviděl. A ne, není. Tak to vyklop. Kam jedeme? Kde je vejce? Tak jo. Fajn. Hodně jsem o tom přemýšlel a nemůžu ti to říct. Jak jako nemůžeš? To není přesný. Spíš ti to říct nechci. No veď nech se ti mu vejci! Uděláš to? Prosím! Nemůžeš, viď? Protože i když si se mnou hraješ na zloděje, jsi v jádru hodnej kluk, brouku! Jen aby bylo jasno, tak tohle mě fakt vyděsilo. Hele, nemysli si, že tě nemám rád. Já totiž nemám rád nikoho. Táta byl zloděj. Nebo spíš podvodník. Nejlepší ze všech. Když jsem slavil 13. narozeniny, nepřišel domů a už jsme ho s mámou nikdy neviděli. Ty jo. To máme teda fotry, co? Se divím, že nejsme striptéři. Hele, tvůj táta byl policajt a ty jsi zloděj. Můj táta byl zloděj a jsem Polda. Jsme si podobní. Nechci, abys mě měl rád, Pussy. Chci, abys mi pomohl. Pomoz mi chytit střelce. Očistit moje jméno a já ti pomůžu, abys byl zase nejlepším zlodějem umění na světě. Jinak jsem úplně odepsaný. Prosím. Duben 45. Rudá armáda je před branami Berlína. Nacisti to projeli. Ale jeden bezvýznamný muž jménem Rudolf Zeich, Hitlerův osobní sběratel umění a jediný člověk, který prý v ruce držel Kleopatřino třetí vejce, naskočil na parní loď a uprchl z Německa do Argentíny. Podle lodních záznamů cestoval jen s příručním kufříkem a 16 pětitunovými kontejnery, u nichž bylo uvedeno, že obsahují strojní díly. Ale proč by obchodník s uměním opustil šéfa a vydal se přes půl země koule s téměř 100 tunami takzvaných strojních dílů? Ta otázka už 70 let provokuje amatérské detektivy, hledače pokladů a staré mládence po celém světě. A všichni jsou posedlí hledáním Hitlerova tajného bunkru, který je nejspíš schovaný v Jižní Americe. A můj táta si to myslel taky. Každý víkend trávil zavřený v pracovně, studoval staré mapy a odtajněné dokumenty. O prázdninách najezdil stovky kilometrů po aukcích, kde kupoval samé divné věci. Včetně hodinek. Nebyly jen tak ledajaké. Byly to hodinky pana Nácka, sběratele umění Rudolfa Zeicha. Přesně ty, které měl otec radši než mě. Jo, ten
debil. Mě jeho honba za pokladem nikdy nezajímala, ani po jeho smrti. To byla jeho věc, ať si ji nechá. Ale pak jsem zjistil, co je uvnitř, a okamžitě mi došlo, že držím v ruce klíč ke Kleopatřinu třetímu vejci. Husy, už se tu trmácíme 3 dny. 8 hodin v kuse chodíme v kruzích. Doufám, že máš správnou mapu. Klídek, najdeme to. Dobře, i kdyby. Jak víš, že tam to vejce vážně je? Jak to myslíš? Chápu, že ten Rudolf, nácek s červeným nosem, přidržel v ruce Kleopatřino poslední vejce a že by v tom tajným bunkru měly být všechny ukradený skvosty, ale z čeho usuzuješ, že tam fakt je i to vejce? Věřím. Věříš? Jestli tomu rozumím, prodíráme se houštím na základě tvojí víry? Nechceš tenhle žargon? Říkej tomu instinkt. Ale víš, co bych chtěl? Dobrý plán. Chytrej plán. Chci opak tohohle. Klid. Dobrá zpráva. Podle mapy jsme tady. Kde tady? V cíli. Jsme přímo na místě. A co tady je? Co je jako ten cíl? Jsme tady, jo, vidím. Paráda. Ne. Našel to. Ne, Vůz to na našel. mě. Žádnej bunkr, leda hovno. Není já tu ti nic říkám, a už že vůbec podle mapy bunkr. jo. Tak jo, co je na mapě? Sakra. Čeká nás dlouhá cesta zpět. A čí je to chyba? Kompasu. Vždycky trochu zlobil, mám ho ještě ze skauta. Ale nikdy jsem ho úplně nežral. Můžu se podívat? Jasná věc. I na tohle? Jo, jistě. Už vím, v čem je problém. Přesně v tomhle. To není fér. Fér není táhnout mě přes půl země koule do téhle řítě světa na základě tvýho tušení. Zjevně platí složenky. Bude to na hydroelektřinu. Je jasný, že tu někde musí téct voda. Co ty dveře? Za těma nic nebude? Jak je otevřeme? Sakra. To se mi snad zdá. Tátovy hodinky? Ne. To jsou hodinky z Pulp Fiction. Jasně, že jsou tátovy. Ty jsi přece rozbil. Nechal jsem je spravit. Co zase řešíš? Vůbec nic neřeším. Jsi nějak háklivý. Buď sticha. Magnetky na hraní. Tak jo.
Tati? Buď hodnej debil. Kašlem na vejce, šlovneme tohle. Nepřišli jsme krást. Ale jo, chceme tu ukrást vejce. Víš, jak to myslím? Když kradu já, je to krádež, když kradeš ty, je to co? Co chvilička ticha, takže drž hubu. Jsi hulvát, abys věděl. Hulvát a hrubián. Jak tady to vejce najdeme? Nevím, ale hledej bednu s nápisem McGuffin. Víš, co to je? Tohle je kára z roku 1931, Mercedes-Benz Grosser 770. Do minuty bych ho střelil za 25 melounů. Na světě jsou 3 exempláře. 4! Teď už 4. 2centimetrový pancéřový plášť, neprůstřelný sklo, palubka z 24karátového zlata, tank vroušek kabrioletu. Navíc zachovalý. Určitě pořád jezdí. Pech, že s ním jezdili náckové. Budeme ho muset spálit. Jak ho sem asi dostali, nevíš? Nanosili po schodech díl po dílu a pak smontovali? Tudy. Nejspíš jsme ve starým měděným dolu. Však ty jsou obrovský a vedou na míle daleko. Postavili bunkr, schovali poklad, zazdili šachtu. Přihořívá, hoří. 10-20 vejce. To je jiná hra. Já vím. Ha! Nacisti a značky. Blbci. Pravidlo 3 vteřin? Nic mu není. Vůbec nic. Ani škrábnutí. Já ho fakt střelím, jestli o něj nestojíš. O to se postarám já. Tvý antré stojí za houby. Egypt. Myslel jsi, že poběžím k pyramidám na tvoje čestné slovo. Stačilo počkat, až utečete sotovočemu a sledovat vás přímo ke 3. vejci, které si s vaším dovolením beru. Takže dávej. No tak, nestyď se. No vydá, hodný kluk. Odhoď zbraň! ¡Por acá, de este lado! Jak nás tu našla? Já šla za vámi a ona asi za mnou. Očividně! Proč po nich střílíš? Netáhneš to s nima? Taky, že jo, ale oni si začali. Jak se odsud dostane? Co autem? Obávám se, že nejezdí po schodech. Nepojedem po schodech. Kryješ nás! Šup, šup,
Za nimi! Hoď to! Co? Hned! ¡Fuego conmigo! ¡Los demás me siguen! ¡Dale! Došly náboje! Marianka! Marianka! ¡Mierda! Kladu vejce! Zachránil jsi mě. Máš mě rád. Máš mě fakt rád. Sakra! Dál to nevede! Teď se všichni držte! Jestli zastavíme, chytí nás! Tak ať nás chytí! Potom utečeme! Já to tak dělám pořád! Vyskočte a co nejdál od auta! Můžeme to zkusit na nečisto! Sakra! Jo, přesně podle plánu.
Hartley? Hartley! Hartley. Budeš mi chybět. Práce! Hartley! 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 Halo, kde jsi, ty mastodonte? Komu říkáš mastodonte? Tady jsem. Dal jsi mi přednost před vejcem? Ne. Docela to tak vypadá. Těžko. Chtěl jsi mě ve vodě zachraňovat. Utopil jsem telefon. Dá se zachránit, když ho včas vylovíš a šoupneš ho do pytlíku s reží. Myslel jsi, že jsem tuhej? Ne, přesně naopak, já si to přál. Cákal jsi kolem sebe a volal Hartley, Hartley. Jo, tak dobře, chtěl jsem tě vytáhnout, zachránit, dát ti naději a potom tě pod vodou utopit. Hele, nehodlám se tady vytahovat a frajeřit, nemám to v povaze. Dalo by se říct, že ses úplně strapnila? Jo, dalo, samozřejmě. Jasný jak facka. Ale na tom nesejde. Hlavní je, že si uvědomuješ, že jsi prohrála a já vyhrál. My? Jo, my. Spolu, přátelé. Jsme tým. Morální ponaučení. A ještě něco ti chci už tolik let říct z očí do očí. Šachmat. To je slast. Já mám 2 vejce, ty máš 1 a vyhrál jsi? Nevím, to se mi nějak nezdá. Já nemusím vyhrát, abys prohrála. To je na té akci nejlepší. Dokud mám 3. vejce, nevyhraješ. Už mi ani nejde o prachy, stačí mi, jak se teď tváříš. To je výraz, to je ono, fajn, jo, perfektní, esence porážky. To je, stručně řečeno, k nezaplacení. Jo, a to není všechno. Jako bonus ti tady můj kamarád zcela bezplatně přihodí doživotní zásobu odnětí svobody. Tak, that's nice. Vstávej. Vstávej. Řekl jsem ti, jak to skončí. Já jsem Padou. Vím, jak někoho obelhat, věř mi. Nehraj si pousy. Nemáš ponětí, čeho jsem schopný. To jako fakt? Vidíš ho? Jasná esence porážky. K nezaplacení. Tak ty celou dobu děláš pro ní? To ne, s ní. Jsme parťáci. Oba jsme střelec. Prozradil vám, kde je 3. vejce? Miluju tě. Já tebe taky. Tak teď. Překvápku. Šachy mají 2 střelce. A taky spoustu pěšáků. První vejce jsem jí předal na Bali. To druhý vzala soto vočemu a ke 3. nás nemohl zavést nikdo jiný než ty, což se taky stalo. Já myslel, že to divadlo prokoukneš. Nejsme parťáci, očistím svý jméno, jsem zákon, bla, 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 bla. Trochu jsem se bál, že na tebe ve vězení trochu tlačí. Ne, lásko, ne? Byl jsi úžasný. Vážně? To mě těší. Co myslíš, nepřeháněl jsem Chybky to? byly. No v základě to šlo. Šlo to, tak. Pojďme si připomenout pár věcí. Ty jsi mu dala elektrošoky. Kde to máš ráda? Jo, abys věděla, bolelo to. Omlouvám se, fakt, promiň. Musela jsem. Down, down, things will be clear. Byl to jediný způsob, jak ti předat klíčky od želízek. Jak jsi sundal pouta? No, každopádně, vejce. Vejce. Na svatýho Dindy, ani náhodou. Nejsem žádnej mariňák. 3. vejce. Děkuju.
Projdeme se. Takže jsi mi lhal? I ten příběh o tátovi je lež? Ne, byl to podvodník, nesnášel jsem ho. Rozhodl jsem se, že budu 1000krát lepší. Porazím učitele. Poslyš, Busy, neber si to tak. Jsi dobrý, vážně lepší než většina. Máš naše uznání a příště držím palce. Rádi bychom ještě pokecali, ale musíme stihnout jednu svatbu. Shodou okolností máme perfektní dar. Nezlob se, kamarád. Tak to chodí. Nezlobím, bylo mi s váma hezky. Vždycky ocením kvalitní šarádu. Tak teď vážně, nemáte opalovací krém? Ať se nespálím, tenhle bronz mám ze solárka. Tak slavnou událost prožije otec jen jedinkrát za život. A proto, když jsem se rozhodl provdat svou jedinou dceru, nešetřil jsem na ničem, abych jí věnoval dar jako žádný jiný. Dar hodný mé královny, mé Kleopatry. Ohleď, poprvé po 2000 letích jsou všechna 3 skvostná vejce opět spolu. Sheeran, no tohle. Vždyť je boží. Tak jo, máme. Pozor! Náš zásah jednotky Interpolu. Zůstaňte na svých místech. Brzy bude možné. Co to? Na zdraví. Na zdraví. Co je? Nesahejte na mě! Dovolte! Hele! Tak pojď. Dělej! Braň se! Berem si je. Moc krát děkuji. Nepůjdeme. Vlastnictví kradených předmětů je trestný čin. Zatýkám vás, tatínku. To je skandální. Pánové, víte, kdo já jsem? Já hrál ve hře o trůny! Jsem Ed Sheeran, ty nulo! Ta gouda mě zklamala. Na tak nobl jachtě bych čekal lepší výběr sýrů. To není sýr, ale syrové vepřové. No. S tasemnicí se bezvahubne. Nečekali jste mě? Spíš jsme čekali, že nás najdeš už dávno. No, na palubě jsem už od včerejška. A kdo ještě byl po vašem milování dojatej? Vtipná historka. Když mě Dasová našla na pláži, Došli vám parťáci? poslala mě na jediný místo na světě, který je horší než její instagramový účet. A já si vzpomněl, že mi útěky vždycky docela šly. Tak jsem zdrhnul. No, za ten prales se na vás nezlobím. Absolutně ne. V lásce a vejcích je vše dovoleno. Jdu vám poblahopřát. Fajn, to rád slyším. Co chceš? Já umím odpouštět. Nezatvrdím se, ale nejsem z těch, co zapomíná. A co tím chceš říct? Jde o takový moje malý šméčko. Jde o 300 milionů, co jste dostali, než jste podfoukli toho miliardáře. Moc hezký detail. Dal jsem echo inspektorce Dasový o zabezpečeným účtu na Kajmanských ostrovech, kam jste si je uložili. Ukázalo se, že není tak zabezpečený. Všechno smaž. Vidíte?
Jsme si kvit? Všichni prohráli, nikdo nezbohatnul, můžeme být kámoši. Na to kašlu, co nabízíš? Novej kšeft. Dvojnásobná odměna, trojnásobný riziko plus, a to je bonus. Tohle je práce pro 3. A hádám, že pokud to odmítneme, inspektorka Dasová už nás jede zatknout. Jo, v hodně rychlých člunech. Víš, co je vtipný, Busy? Vin Diesel na konkurzu na kec? To fakt je. Že si myslíš, že bychom s tebou ještě chtěli pracovat. Koukej padat. Fajn, pošlu vám spilovaný kartáček na zuby. Ne, počkej. Hele, stejně teď potřebujeme pořádný kšeft. Já vím, že z něj šílíš, ale je dobrý. A popravdě, jde vám to spolu? Ne, nejde. Docela jde. Věříš mi? Vždycky. Miluješ mě? Strašně moc. Víc není třeba. A co ukradnem? Tohle. È abbandonato. Loro non sono qui. Co by se mohlo pokazit? Všechno?